A teď zvu na pódium Jaroslava Povšíka, předsedu odboru Škoda Auto Mladá Boleslav. Děkuji. Kolegyně, kolegové, sestry, bratři, kluci, holky, strašně mě buší srdce. Vy jste viděli, jak vypadáte nádherně. Jaký je to pocit tady být s vámi. Já jsem strašně rád, že jste zdvihli svoji odvahu a přijeli sem dát své pocity a názory vůči té situaci, která nás v poslední době provází. Není dne, kdybychom neslyšeli nějakou špatnou zprávu. Není dne, kdyby nám někdo nešlápnul na naše srdce, na naši mysl. Šlapou nám po našich právech. Demontuje se sociální stát ve všech směrech. V tom už se nedá žít. Bylo nutné takto vyrazit. A ještě vám řeknu, budou diskuze, jestli je nás tady hodně nebo málo. Ať si každý uvědomí, že dneska je středa, že jsme začali ve 12 hodin, museli jsme vyjet z České republiky celé, ať už je to ze západu nebo z východu, z Moravy, odevšuť, jsme museli přijet v pracovní době. A vy dobře víte, jak je těžký získat 5 minut přestávky, jak je těžký se uvolnit, jak je těžký vyřídit si dovolenou. A opravdu dneska je středa, všední den, 12 hodin, to zasahuje všechny směny, ranní, odpolední i noční. Přesto jste přijeli. My všichni, co jsme odboráři, jsme jedný krve. My jsme přišli do odborů proto, že jsme se narodili s tím, že budeme bojovat proti nespravedlnosti. Od té nejmenší po tu největší. Zaměstnanci ve Škodovce se sebrali a po noční a přijeli sem. A nebudou spát, protože budou mít večer další noční a přesto přijedou a přijedou vždycky. A pokud to bude někdo stupňovat, tak v téhle zemi nebudou stačit autobusy, aby nás sem přivezli a zaplnili jsme celou Prahu. A když nebudou autobusy, tak sem půjdeme pěšky, třeba několik dní. My ze Škodovky často slýcháme, že děláme drahý auta. Myslíte, že za to můžeme? My děláme EU4, EU5, EU6 a teď přišlo EU7, který řeklo, tu Škodovku, tu firmu zabijeme úplně.
Už kvůli EU 6 pro vás nedokážeme vyrábět laciný auta a strašně bychom chtěli. A opravdu za to nemůžeme. Uděláme všechno proto, aby se normální svět vrátil, abychom mohli normálně žít. Já jsem se narodil v době, kdy jsem snil o autech, pracuji ve Škodovce 46 let, auta jsou pro mě osobní svoboda jako pro vás. Když jsme slyšeli odchod do důchodu 68 roku, ať už je to vypuštěný balónek, nebo Bůh ví, co s tím někdo myslel, nevíme, tak jsme zůstali jako opařený. Vůbec jsme nemohli vědět, jestli to opravdu někdo myslel vážně. Kontrolovali jsme tisk, noviny, diskutovali jsme to. Na linkách neexistuje možnost, když vyrábíte každých 57 vteřin, každých 60 vteřin jedno auto, není možný tam pracovat ani do 60. A my pro tyhle lidi nemáme žádný pracovní místa, abychom je posunuli na lehčí práci. Z těch lidí v podstatě děláme ten moment sociální chudáky. Odbory mají jednu vlastnost. Zbíhají se u nich všechny těžkosti, všechny záležitosti zaměstnanců, nejenom zaměstnanců, jejich rodin i bývalých zaměstnanců. Oni odbory, my všichni na sebe střebáváme tyhle problémy a proto my můžeme soudit, diskutovat a vyhrát naše sociální jistoty. Věříte, prosím, dnešní den na všech svých pracovištích, koho potkáte, řekněte rodinám, jak to tady bylo a řekněte jim všem, naše srdce bije pro spravedlnost.